Petr Hájek, známý to novinář a veřejný aktivista, léta majitel a šéfredaktor alternativního webu Protiproud. Když byl u Jany Bobošíkové, tak ona se na to tázala a on říká, že jako má takové přirovnání, že když jak si přitáhl šrouby Gustáv Husák, takže dal najevo lidem, jako nekecejte mi moc do politiky, ale vyměnil to za velký rozvoj této země, za velice markantní zvýšení životního standardu drtivé většiny našich spoluobčanů. Petr tam uváděl jako markantní jeden příklad, který si myslím je docela reprezentativní. On říká, do té doby většina mladých lidí žila s rodiči, ještě i když měli děti a tak dále. Když nastoupil Husák, velice rychle mladé rodiny se stěhovaly do svých vlastních kvartýrů. No a rozdíl toho dnešního utahování šroubů je mimo jiné v tom, že dneska bude provázeno vážným zhoršením životních podmínek většiny lidí. Já nemůžu s Petrem souhlasit úplně v tom, jestli se to má srovnávat nebo ne, ale to je jiné téma. Ale to srovnání, jak si, že tehdy šla životní úroveň nahoru a teď půjde dolů a výrazně, v tom si myslím, že má Petr svatou pravdu. Je to nehoráznost, naprostá nehoráznost. To jenom dokládá přeci jednu věc, že někdo má panickou hrůzu z toho, že by se tady říkala fakta, argumenty, případně interpretace, které nezapadají do té šablony vtloukané nám do hlavy od rána do večera. Mimochodem šablony velmi nebezpečné, velmi militantní a hecující teda ke krokům, které nás určitě poškodí ekonomicky a sociálně a finančně, ale mohly by nás nahnat dokonce do nějakého velkého jaksi krvavého hazardu. A kdo se staví na zadní proti této velmi, velmi hazardérské politice, velmi nemoudré politice, no tak je stavěn mimo hru a je mu vyhrožováno. Tak to dohromady je jaksi věc, která jistě časem bude vyhodnocena adekvátně. Ale ten klíčový prvek je ten strach. Strach z toho, že někdo říká něco jiného. Přeci neohrožuje žádné životy. Kdyby to někoho ohrožovalo, kdyby to ohrožovalo na zdraví, na životě, na majetku, já nevím na čem, tak bych ještě pochopil, že státní zastupitelství se tím nějakým způsobem takto zabývá. Ale nic takového se neděje. Na zdraví a životech, respektive na majetku, na finančně a na příjmech a tak dále, nás ohrožuje právě politika, kterou státní zastupitelství označuje za jedinou pravdu, prostě protože to ostatní hodlá nějakým způsobem perzekvovat. To je prostě absurdní situace.